k údivu všech se tím nejlepším pomocníkem v tomto okamžiku ukázala být Dana Stodolová. Ona se vlastně nastavila do takové polohy, když se ten Jarda už jaksi přiznal, takže se jí vlastně svěřil i s dalšíma případama, kterých se měl dopustit sám. My jsme přistoupili na tuhle její hru, kdy vlastně Dana nám vlastně naznačovala další případy, který se měl ten Jaroslav zatím sám dopustit. Pokaždý, když my jsme s ním mluvili, tak ona byla taková jako já nic, já za Jardu nemůžu, Jarda je svéprávnej. Byla prostě proradná. No. Případ Stodolovy. Už teď pouze na Vojo.